Máme 17 hodin 11 minut. Podle jednacího řádu je na tento bod vymezeno 30 minut, takže otvírám tento bod a poskytuji možnost občanům, aby vznášeli dotazy či připomínky. Dobrý den, Tomáš Úředník. Já mám dotaz na zastupitele, kteří budou usilovat teď ve volbách krajských o voliče. A zajímalo by mě, co je vede k tomu, že kandidují, a také to, co by přinesli, pokud uspějou městu Čáslav konkrétně. Nějaký jednoduchý vyjádření od každého zastupitele, který kandiduje do krajských voleb 2. a 3. října. Děkuju. Samozřejmě je to dotaz, který položil občan. Samozřejmě máme tady nějaký vymezený program, časový rámec na dotazy a připomínky občanů. Tyto odpovědi mohou zabrat určitou část bodu. Nechtěl bych omezovat možnost ostatních občanů, kteří se chtějí zeptat na cokoliv jiného. Na druhou stranu váš dotaz považuji poměrně za legitimní a můžeme na něj odpovědět třeba i v té závěrečné části, ale je to na dohodě s ostatními kolegy. Pan inženýr Havlíček. Děkuju. Já budu krátce reagovat na dotaz pana úředníka. Já si nemyslím úplně, že toto je to nejlepší fórum. Zastupitelstvo města určitě by nemělo být estrádou, která má sloužit nevím k čemu, ale před krajskými volbami, abychom se tady každý, kdo kandiduje, nějak prezentoval a dělal z toho předvolební show. Opravdu si myslím, že to není vhodné a že těch kanálů, jakým způsobem v případě, že bychom se do zastupitelstva dostali a co bychom tam chtěli dělat ve prospěch města, tak je určitě víc. Já už jsem některé kanály využil, občany jsem na internetu se svými záměry seznámil, takže já si skutečně nemyslím, že zastupitelstvo města je tou nejlepší platformou pro toto. Děkuji. Já bych ponechal teda samozřejmě na každém, ať posoudí, vy jste to nazval kanál, kterým chce šířit informace k občanům. Na druhou stranu já to vnímám jako otázku, která byla položena zastupitelům a my jsme zastupitelé. A pokud kandidují zastupitelé a občan se zeptá, zda kandidáti se chtějí vyjádřit, tak samozřejmě je na každém z nich, aby zvážil, jestli ten prostor chce využít. Pan inženýr Blažej se pokouší přihlásit. Dobrý den, Blažej, chtěl bych vás pozdravit všechny. Nechci to tady zdržovat, kandiduju za hnutí ANO do středočeských krajských voleb na pozici přibližně číslo 16. A proč tam chci kandidovat, je snad naprosto jasný, protože když má někdo zájem o město jako takový, tak, jak tady řekl i pan Havlíček, chce se dostat co nejblíž ke zdroji. To znamená, aby mohl ovlivňovat a přinést maximum pro region a pro město. My jsme spíš pro region než pro město jako takový, ale samozřejmě město v tom bude zahrnuto, stejně tak jako pan starosta. Všechny body, které budou, nebo které jsem já využil, budou vám ten program přinesený potom poštou v letácích, anebo na internetu, a nebo před volbama poskytnu rozhovor některým z vás, ale všechno, co budeme dělat a co dělám, je, aby to bylo pro město co nejpřínosnější a pro region Čáslavsko jako takový. Děkuju, dál už nechci zdržovat. Děkuju panu inženýru Blažejovi. Chce se ještě někdo, kolega Hasík? Ne. Já rozhodně také nemám zájem dělat ze zasedání zastupitelstva nějakou předvolební show a tady vést nějaké útoky proti komukoliv a prosazovat hnutí, za které kandiduji já. Považuji za slušnost na dotaz odpovědět a ta odpověď bude podobně stručná jako u pana inženýra Blažeje.
Jsem na kandidáce hnutí STAN, a které kandiduje s podporou KDU a evropských demokratů. Jsem na 19. místě a cítím se být členem týmu úspěšných komunálních politiků, kteří mají zájem o rozvoj Středočeského kraje. A samozřejmě, stejně jako kolega Blažej, vnímám to, že tady nejsme pouze za město, že jde o celý kraj, o region, že nám jde o to, aby v tom kraji panovala pravidla, která jsou platná pro všechny, aby kraj nebyl pro někoho uzavřen a pro někoho nebyl výhodou. A samozřejmě, pokud je nějaká ta tématika, která se města dotýká, tak se dotýká bezprostředně podle mého názoru zdravotnictví, protože jsme již před časem upozorňovali na to, že podmínky v kraji nejsou rovnoměrné a že 5 nemocnic, které nejsou zřizovány krajem, nemají srovnatelné podmínky, a budeme se snažit prosadit, aby byla zdravotní koncepce kraje taková, aby se myslelo i na všechny občany Středočeského kraje, kteří potřebují mít dostupnou zdravotní péče, a tam má i místo naše Čáslavská nemocnice. Paní doktorka Mandáková. Tak já kandiduji spolu s panem starostou v koalici hnutí STAN, KDU a evropští demokraté na 21. místě. To, co mě vedlo k tomu, že jsem se rozhodla pro tu kandidaturu, pan starosta už to tady trošičku řekl, bylo to vlastně to, co mě ovlivnilo asi nejvíc, bylo setkání s krajskými zastupiteli a radními, panem radním Bezděkem a panem zastupitelem Ryhákem za sociální demokracii, kteří prohlásili, že budou podporovat své nemocnice a ty ostatní mají smůlu. Takže mě moc těší, co píše pan inženýr Havlíček ve svém vyjádření, které dal pro NN noviny, že vlastně se bude snažit spolu s námi, jako asi i doufám teda s panem radním Ryhákem, který kandiduje taky, aby kraj uznal i nekrajská zařízení za zdravotnická zařízení a nějakou formou se jim snažil pomoci. Musím říct, že to je moje priorita a i vlastně provázanost sociálních služeb a zdravotnictví, která mi přijde naprosto logická a která si myslím, že ne všude tady v regionu třeba taky dobře funguje, i když musím říct, že naše město i historicky v tomhletom je poměrně dobré. Takže tím, že jsem lékař a moje oblast je zdravotnictví a sociální služby, takže i na tom kraji se budu snažit nějakým způsobem lobovat za město Čáslav a městskou nemocnici Čáslav a zařízení, která jsou příspěvkové organizace města. Děkuji paní doktorce Mandákové. Samozřejmě sluší se říci, že za sociální demokracii kandiduje též pan inženýr Urban, který se jistě bude mít možnost vyjádřit i jiným způsobem. Dnes se z jednání omluvil z důvodu karantény. Takže tento dotaz pana úředníka bych já tím považoval za vyřízený a samozřejmě máme tady dalších 15 minut na dotazy občanů či připomínky, které se mohou týkat jakékoliv oblasti.